přiváží posádka Kovaříkových, Oldřich senior, Oldřich junior. 61. 61. Tak proto to bylo takto komplikovanější jezdci, jak jsem se dozvěděl, je 61 let a stejně staré je i jeho krásné auto. Takže 61. Syna Oldřichy Kovaříky, kteří se opět dovážejí tohleto krasavce Škodu Octavia Touring Sport 1200. To je aspoň sportovní historik pořádnej, to je veterán. Tak Oldové, jak se jelo dneska a včera? No výborně, je i docela dobře, že to počasí nás až tolik nepotrápilo, i když klobouk dolů před všema časoměřičema a časoměřičkama, protože ty zaslouží největší poklon ze všech. A pořadatelé utrati? No, bez diskuze, samozřejmě, jako jo, ale s těma, ty my jsme tak až jako míjeli, že jo, ty. Vaším rychlým tempem? Samozřejmě. Ale samozřejmě prostě ty lidi, kteří to dají dohromady, těm je třeba dát tu největší poklonu.
Nám už se míří další z vozů Lada s číslem 91, což by...